Vítám vás u poslechu další části vyučování Lukáše Targoše. Jsme uprostřed série s názvem Tichá revoluce a sledujeme počátky církve, která se nesnažila prosadit nové učení silou nebo penězi, ale trpělivostí a láskou. Začíná relace překročit hranice. Dobrý poslech vám přeje, Kateřina Hodecová. Chci vás přivítat v polovině naší série, kterou jsme nazvali Tichá revoluce. A v této sérii se společně díváme zpět do historie, abychom našli pozbuzení pro to, jak naši víru můžeme žít v současnosti a jak můžeme žít v budoucnosti. Mluvili jsme o trpělivém kvasu církve. Mluvili jsme o tom, že církev neměla nutkání nebo tendence obsadit nějaké vlivová místa a tím prosadit křesťanství, ale naopak no, díky vyučování Ježíše se stala takovým kvasem. Fasten. Um... Který prokvasil ze spoda jako taková ta symbiotická kultura různých organismů, které zkrátka zkvasí celé prostředí. A první církev právě díky té trpělivé práci, díky tomu kvasu, nakonec vytvořila prostředí, kde došlo ke srážce těchto dvou světů, kdy malý kámen církve roztříštěl ten velký kámen velké říše a proměnil ji skrz na skrz. A byl to skutečně neuvěřitelný růst. Když se podíváme na ta čí, tak uvidíme, jak z velice maličkým marginální začátku lidé se začaly přidávat k církvi v tisících, deset tisících a nakonec v milionech lidí. Přitom všem, lidé nebyli nuceni stát se členy církve pod nátlakem nějaké invazní armády, jako to vidíme v některých náboženstvích, třeba v islámu, anebo pomocí vnucených zákonů, že zkrátka někdo rozhodl, že by měli být křesťané. Ani je k připojení k církvi nenutili nějaké sociální konvence Protože to bylo spíše přesně naopak. Trpělivost vytvořila podloubí pro dobrozvyky chování, a to způsobilo, že se ti první křesťané cítili, že mají v něčem nějakou výjimečnou výlučnost, že jsou v něčem jedineční, že jsou zkrátka jiní. A důležité ze sociologického hlediska je to, že členové takového nového hnutí jsou jiní. Jsou výluční, ale ne zase příliš, abych to vysvětlil, co mám na mysli když vznikne nové náboženské hnutí, tak se potřebuje vyrovnat s takovou tenzí, aby byli jiní, ale nepříliš, protože na jedné straně potřebují zachovat určitou kontinuitu se svojí vlastní kulturou, aby byli přijatelní pro lidi té kultury. A nové náboženské hnutí se musí vyhnout tomu, aby bylo vnímáno jako naprosto cizorody prvek, jako někdo, kdo spadl někde z vesmíru, který není možné sladit s normálním běžným životem. Protože církve nebo skupiny nebo hnutí, které vzniknou jako velice výučné, působí také velice sektářsky. Na druhé straně, tady ale musí existovat nějaký důvod, proč se vůbec stát součástí nějaké nové skupiny. Musí být nějaké viditelné rozdíly nebo konkrétní prvky, které tuto skupinu odlišují od běžné kultury lidí, kteří jsou okolo. A to znamená, že jsou tam nějaké konkrétní prvky chování, které jsou zkrátka jiné než pro lidi okolo nich. Jinými slovy, pro nové náboženské hnutí, aby uspělo, musí být jasný rozdíl mezi tím, kdo je uvnitř a kdo je venku. Mezi tím, kdo je členem skupiny a kdo je pozorovatelem té skupiny, což, jak chápete, tvoří určité napětí. Křesťané, pokud chtěli uspět, museli být v něčem jiný, aby byl důvod se k ním přidat, ale ne zase tak jiný, aby lidé museli třeba zapřít svoji rodinu. Proto třeba první apologeti, apologeta to je někdo, kdo píše spisy na obranu víry, první křesťanští apologeti dávali ohromný důraz na to, aby ukázali těm okolním pozorovatelům, že křesťané jsou nejenom dobrými občany, ale že jsou morálně dokonce ještě lepšími občany. Ale zároveň jsou v něčem jiní. Jsou tam nějaké odlišnosti v jejich chování, v jejich hodnotách, v jejich myšlení. Když křesťanství začalo růst, tak si začalo samozřejmě budovat nějakou pověst a začalo si ho všímat také v místní úřad. Začali si všímat křesťanů, jak se chovají a začali se k ním vyjadřovat nebo se proti ním vymezovat. Většina reakcí byla poměrně negativních nebo nepřátelských a to především proto, že křesťané odmítali uctívat římské bohy. Židé také neuctívali římské bohy. Proč to tedy u Židů tolik nevadilo a vadilo to tolik u křesťanů? ten důvod a ten rozdíl byl v tom, že římané uznávali židy jako starobylý národ. A když se podívali na židy, tak uznávali, že jejich neochota uctívat jiné bohy jsou určitou etnickou zvláštností tohoto starobylého národa. Když Ježíš stál z mrtvých, tak to způsobilo vznik církve. Ježíšovo zkříšení způsobilo vznik církve jako radikální skupiny, která měla určitý myšlenkový přerod, začínala vnímat židovská písma v jiném světle, začínala chápat trochu jinak souvislosti. Nesmíme o čem zapomenout, že první křesťané, všichni bez výjimky, byli židé, byli výlučně židé, což, což samozřejmě ovlivňovalo, jak chápali boží jednání. Pro židy celá mesiánská víra, očekávání mesiáše, byla spojená s, s politickým osvobozením od utlaku, od okupantů. A vnímali, že toho by měl mesiáš udělat. Do toho přišel Ježíš, který zemřel, což pro ně byla smrt celého mesiánského nutí, ale zároveň stál smrtvých, což pro ně bylo něco nečekaného a zvláštního. A teď se v tom snažili zorientovat, jestli to znamená úplná smrt jejich snů o národním vysvobození, nebo co to přesně vlastně znamená. A jejich postoj, těch prvních Ježíšových následníků, kteří zažili vzkříšení Krista, byl zhruba takový, že si řekli, dobrá, vzkříšení jsme nečekali, Ježíš je tedy očividně víc nějaký politický mesiáš, asi to fakt je hospodin, který se vrátil na Sion, ale teď už bychom se mohli vrátit zpátky k našemu mesiánskému programu, našim představám o mesiánství. Projevují klasickou netrpělivost, protože trpělivost, jak o ní jsme mluvili minulý týden, jako hodnota církve, to bylo něco, co se církev teprve učila, ale první Ježíšovi následující projevují klasickou netrpělivost. Chtěli, aby Bůh už konečně se vrátil k tomu, co oni považují za důležité. A my dneska si přečteme pár pasáží z biblické knihy Skutku a přečteme si tam pár veršů z prvních a několika dalších kapitol té knihy Skutků. Takže od čtvrtého verše v první kapitole Skutků. Když se s nimi sešel, ono Ježíš přikázal jim neopouštět Jeruzalém ale očekávejte otcovo zasíbení, o kterém jste mě slyšeli mluvit. Jan křtěl vodou, ale vy budete brzy pokřtění duchem svatým. Ti, kdo byli s ním, se ho zeptali. Pane, obnovíš už teď království Izraele? Všimněte si jejich postoje. První věc, kterou, která je napadá, je, že že když jim Ježíš říká, brzy se něco stane, neopouštějte Jeruzalém, nechte se naplnit Duchem Svatým, tak jejich první reakce je přesně to, kde se vracejí zpátky do toho mesiánského očekávání. To je super, že to říkáš, ale už konečně obnovíš království Izraele, kdy už konečně sfrneš ty Římany. A místo toho jim Ježíš říká, ne, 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 tohle není teď na programu, vy máte nějaký úkol, říká tady v sedmém a osmém verši. Odpověděl jim, není vaše věc znát časy a doby, které si otec ponechá ve své pravomoci. Přijmete ale moc ducha svatého přicházejícího na vás a budete mými svědky v Jeruzalémě, v celém Judsku, v Samaří a až na sám konec světa. Ježíš jim dává úkol, aby byly jeho svědky. A je to úkol, který jako symbolizuje návrat k úkolu, který Bůh dal kdysi Abrahamovi pravci Izrael. když Bůh povolal Abrahama, tak mu dal úkol, aby byl požehnáním pro celý svět. A celý svět zahrnuje také pohany. Samozřejmě Ježíšoví učetníci slyšeli Ježíše, jak o pohanech mluví během toho, co s nimi trávil tři roky a mluvil o nich pozitivně, používal si je jako často v pozitivním světle v různých příkladech, ale oni celý život žili v představě, že vykoupení a spása a úkol je záležitostí Izraele. A přesto právě toto misijní a univerzální poslání církve má církve udělat něco mnohem většího než další židovskou sektu. Bez tohoto misijního univerzálního poslání by to vlastně vypadalo, že křesťanství je jedna z dalších židovských sekt. Křesťanství mělo náběh, aby bylo další židovskou sektou, ale křesťanství najednou získává tohle misijní a univerzální poslání, které církve má udělat něco víc. Zároveň ale se první církev úplně nechtěla lišit od svých přátel. A, takže bylo to tak, že na začátku existovala taková trošku idioka. Lukáš ve zkusích říká, že oni každý den zůstávali sforně v chrámu a ve svých domech a, a, lámali chléb a pili a jedli společně, měli společenství, děli se o jídlo s radostí a upřímným srdcem. A říká tam takový výrok, že, že lidé chválili Boha, a kteří patřili k církvi, a těm lidem, kteří je pozorovali, byli křesťané příjemní. To byla pátá část vyučování Lukáše Targoše. A ještě se chci zeptat... Lukáši, docela často se setkávám s představou, že by bylo ideální, kdybychom uměli žít jako ta první církev. Je to vůbec přenositelné? Samozřejmě, žijeme v jiném prostředí, než, jo, než žili první křesťané. Máme jiné technologie, svět se zmenšil, cestujeme, máme zkušenosti nebo poznatky, které oni neměli, třeba o světě a o životě. Ale hodnotově si myslím, že moderní člověk není to vzdálený tomu starověkému, takže. Asi bychom se museli podívat na to, v jaké oblasti, co to, to přesně znamená žít jako první křesťané, ale myslím si, že určitě ano. A konec konců, myslím si, že v dnešní době spousta míst na světě, kde křesťané žijí skutečně velice podobně tomu, jak žili první křesťané. A křesťanství není jenom západní svět, není to jenom svět bohatých lidí, takže když se podíváme trošku šířej, jak žije mnoho křesťanů na světě, tak mnozí z nich žijou velice podobně tomu, jak žili první křesťané. My často vnímáme pouze svoji realitu, ve které jsme, a Česká republika patří do velice bohaté části světa, i když si tak někteří nepřipadají, ale patříme do velice bohaté části světa a způsob, jak vnímáme realitu, je ovlivněn tím, v čem žijeme. A proto mimochodem si myslím, že je dobré, když křesťané, nebo alespoň křesťanští vedoucí, pravidelně jezdí do zemí, které jsou chudší a tam slouží a potkávají se s křesťany myslím si, že když člověk udělá pár cest někam do Ázie, do Afriky, Jižní Ameriky, tak získá úplně jiný pohled na to, jak vypadá křesťanství v různých kulturách a nakonec to osvěží i jeho vlastní pohled na křesťanskou víru zpátky v naší zemi. Když jsme v té bohatší části světa, v čem to deformuje náš pohled je to zvláštní, ale bohatý člověk si myslí, že je chytřejší než chudý člověk. Je to taková jakoby zvláštní jakoby uchylka, kterou pozoruju i na nás, když my jako třeba poprvé jdeme do nějaké opravdu chudé části světa, tak najednou máme pocit, že, toho víme, že, to, že, tomu rozumíme lépe než ti chudí lidé, protože jsme prostě bohatí. A samozřejmě takhle to nikdo neřekne. Nikdo si to neřekne, já jsem bohatý člověk a proto tomu rozumím lépe, ale je to zvláštní věc, která se tam ozve. Jo? Když budeme sloužit nějakým křesťanům někde prostě ve slamu, třeba někde v Jižní Africe a budou to prostě chudí dělníci někde s, polí, kteří nikde nikdy nebyli, nic neznají, nečetli žádné knihy, tak na nám máme pocit, že toho víme strašně moc a dává nám to pocit, že jsme jakoby chytřejší, než jsou oni. Ale v reálném životě oni můžou být mnohem chytřejší než my. My pouze víme víc informací, ale nemusíme být chytřejší a oni můžou být mnohem lepšími křesťany a mnohem zbožnějšími křesťany než jsme my, protože zkrátka my to vnímáme Tou optikou těch bohatých lidí. Ale stejně tak jsme to zažívali, když třeba po revoluci tady začali jezdit lidi ze západu a sloužili tady v církvích, tak často měli stejný pocit vůči nám, protože nás vnímali jako někoho, kdo je někde v přerodu nebo na začátku něčeho nového, a oni se vnímali jako někoho, kdo to všechno znají. A nám to vadilo tenkrát, protože jsme si říkali, my jsme neslezili ze stromu, my ty věci jako víme, že jo? možná nemáme technologii, ale známe ty věci. A nicméně, oni s tím měli velký problém a trvalo roky, než se s tím dokázali, dokázali žít a i dnes si myslím, že pořád někteří lidé s tím problém mají. Takže myslím si, že bohatství někdy zatemňuje úsudek a to je problém každého bohatého člověka, proto také Ježíš a poštov Pavel v Novém zákoně mluví k bohatým lidem specificky a říkají, jak mají se chovat, jak mají konat dobro, jaké mají mít postoje. Často jsou specifické vršek bohatým lidem, málo kdy jsou specifické vršek chudým lidem. Ale specifické verše k bohatým lidem. Náš problém je, že když to čteme, tak si říkáme, to není pro mě, já nejsem bohatý člověk, ale protože to vnímáme v té své bublině, v té své omezené realitě. Celosvětově verše, které jsou pro bohaté lidi, jsou pro každého Čecha. Takže určitá snaha žít alespoň nějak v tom svém kontextu střídně, je zcela na místě. Naprosto. A v dnešní době, dokonce bych řekl, že, že to je skvělá cesta ku předu. V době různých ekonomických tlaků a podobně lidé, kteří umí žít střídně a umí se o sebe kreativně postarat, tak jsou zahrdiny. Myslím si, že taková ta doba, kdy, kdy se oceňovalo, že někdo umí prostě utrácet v dnešní době zrovna úplně kůl není. Tady dnes musíme končit. Od mikrofonu se loučí Kateřina Hodecová a Lukáš Targoš a zveme k poslechu zase za týden. Naslyšenou.